Ahoj děti, dnes se pojďme podívat na stranu nadepsanou T3, kde začneme prvním cvičením. Společně si prosím přečteme zadání. Jdeme na to. Přečti, vybarvi míček a napiš. Tak nejdříve se pustíme do toho čtení. Máme tady čtyři věty, které si připravíme pomocí interaktivního cvičení. Dáme si to nulou, aby nám nic neutíkalo a budeme to číst společně. Tak na začátku věty se vždycky nadechneme. Ano, tak nádech a čteme. Máme tu laso. Výborně. Další věta zase nádech. Máme tu i tátu. Paráda. Další věta, nádech. Máme tu tele. Fajn. A ještě jedna věta. Máme tu i síto. A teď si to zkuste sami. To už půjde jedničkou. Máme tu laso. Máme tu i tátu. máme tu tele. Máme tu i síto. Výborně. Tak to máme to čtení. No a teďka jak pak je to s tím vymalovávání míčku. Červený míček je před větou. Přečtuji. Máme tu laso. Tak, tady je laso a tady je také červený míček. Aha, takže obrázek, který patří k větě, označíme stejným míčkem, jako je před větou. Tady je modrý míček, kam pak ho dáme? Poznáme to podle věty. Máme tu i tátu. Tak, táta je tady a modrý míček před něho. Výborně, tak já si myslím, že Tohle zvládnete již sami, tak prosím, ještě dvě věty. To uděláte samostatně a potom se vraťte, zkontrolujeme a tu třetí část zase si připravíme společně. Dejte se do práce. Tak, děkuji. Zelený míček. Máme tu tele. Tak tele je tady nahoře. Zelený míček jste namalovali před něj, nebo vybarvili, žlutý. Máme tu i síto. A to nám zbylo tady. Tak tohle máme tu druhou část za sebou. A teďka třetí. Tady je obrázek. Co je na obrázku? Tele. A slovo tele napíšeme za obrázek. Tak. Tele. Tele, postupně. T. E. L. E. Napsal jsem slovo tele. No a tady jsou ještě dva obrázky, takže to popíšete sami, nebo napíšete slovo, které k obrázku patří. Zvládnete, výborně, takže si po druhé. Přerušte video a za chvíli porovnáme řešení. Hotovo, takže máte i napsáno, a my se podíváme na řešení. Tak, to je trošku větší. Tak, takhle. Míčky. Zelený, červený, žlutý, modrý, to máme dobře. No a teď se podíváme slovo tele, tak to máme dobře. A síto postup je s, i, t, o. Mhm. Laso, la, so, L, a, s, o. Tak máte i čárku na dlouhým i ve slově síto. Výborně, první cvičení je zdárně za námi.